Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u druhého dílu ze školy trolení. Tak dneska si ukážeme jednoduchý princip, jak potrolit vašeho kámoše a je takovej hodně zlej, takže se vám možná bude líbit. Tak stačí, když začneme takhle řadou netherracku. Na to si dáme třeba takhle listí. A na to takhle kámen. A teď, když to zapálíme, tak ono to listí bude postupně hořet a funguje to jako taková rozbuška. Tak, já jsem si tady připravil tři typy rozbušek. Jedno je listí, druhý jsou normální takhle dřevěný plenky a třetí jsou dřevěný klády, takhle. A samozřejmě, jak už možná jste si vyvodili, tak tohle hoří nejmenší dobu. Tohle hoří trošku díl a tohle hoří nejdíl. Takže si to takhle můžete načasovat podle sebe. A v čem je to dobrý? No, pak už stačí jenom takhle k tomu přistavit takový koryto a takhle ob jeden dát TNT a vodu. TNT, vodu, TNT, vodu. Proč to tak je? A tak za prvý. Tady ta rozbuška nám ty TNTčka bude postupně zapalovat. A za druhý, když se to TNTčko zapálí, tak spadne do vody. Tím pádem to neublíží prostředí. A v podstatě tak můžete beztrestně vytrolit kamaráda, aniž byste mu zničili jeho základnu. Takže stačí to tady zapálit a můžete si udělat klidně další takhle, další rozbušku, že přidáte takhle všechno možný a ono to bude chvilku hořet a pak teprve to začne bouchat. Ale prozatím pro ukázku to necháme takhle. Já to tady zapálím a teďko se dívejte, co se bude dít. Ono takhle bude postupně prohořívat. A samozřejmě, jaký materiál použijete, tak dlouho to bude prohořívat. A teď už to samozřejmě zasáhlo i ten dynamit, to TNTčko. Takže se zaktivovalo a bouchne. Tak. A ono to bude pokračovat dál. Až k dalšímu TNTčku a tak dál a tak dále. Prostě to pojede. A co je na tom nejlepší, je, že to bouchání takhle slyšíte i z velké dálky. A takže když třeba dáte v kamarádovo domečku nebo tak, jednu na tuto stranu, druhou tam, třetí tam, až to tam, tak on absolutně nebude tušit, odkud ty zvuky přicházejí a bude zblázněný a bude pořád hledat, kde, co a jak se děje. Takže to bude pro dnešek všechno. Mějte se pěkně a pokud se vám to líbilo, dejte like, popřípadě se přihlašte k odběru, pokud jste to ještě neudělali, ale já doufám, že jo. Tak se mějte a ahoj. Why did the chicken cross the road? 'Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free-range chicken. I want a free-range chicken. I want a free-range chicken.